Chceš pochutnat? Chutná ti to? To si nenecháme zabalit, že? Tohleto. Ne. Já aspoň každý rozkrojím, jo? V Americe bylo lepší jídlo. No, tak asi změnili kuchaře. Pivo mě taky nenese. No, vidíš. Ona byla asi z toho tak vydřela, že jsme to vrátili, že na to zapomněla, ne? Aspoň.